Um tubelo. Um tubelo. Vy jsi byli hodní? No, je taky. Ty jsi byla tak hodná taky? Co to je? Jak to víš? Co tam je napsáno? Majdíčka. To já nevím, tam není nic napsáno zase. Mami, to je moje. Ježíšek, to má být. A já ti chci pít a nechal jen stolečky. Tak se podívej, jestli tam nechal něco i pro tebe. Hodně? Yeah. Ano. Tam je dávečku. To je. Mám vždy odzadu jezdíšek u nás. A tady, jo, teď máme taky, to my už máme. Jo, a co tam je napsáno? Máte, to je napsáno. Tatínek. Jo, jo, tatínek. Tatínku, to je to, děkuji. A mě to odpojí. Jo. Hned to mám rozbalovat. A ještě se podívej pod strmeček, jestli tam ještě něco není. Hodně jich je? To je. To je Majda napsané, já to vidím. Ano. Ano. To jsi ty? No, to jsem já. Ano. Teď se budeš rozbalovat? Mhm. Ne, dej si to na hromádku. Tam ne. Tam bokem si to dej, tam. Udělej si svoji hromádku. Svoji hromádku a tam si budeš dávat svoje. To si tam ještě najdeš nějaké. To je napsáno maminka. Opravdu? To je tatínek napsáno. Já se tak. Yeah. Taťka byl hodnější než já. Já jsem byl asi hodnej. A ty taky byla? Jo. Trošku? Trošku, jo. A to je moje? Ne, to není to. To je maminky. Aha, maminka. Tak. Maminka. A to je na to je maminčka. Mám to nechat je dlouho? Ukáž, tatínek se podívá. Tady na sebo Majdička. Tam na sebo Majda. Máte Majdu, máme tam stolečky. To je tatínkové. A to je maminčine. A tam je napsané maminka? Jo. Tak to je maminka. Aha, Jeva. Maminka byla hodná. A tam to je napsané? Je taky byla hodná. To je asi maminka. No,